takhle je publikovaná. Vy byste mi věnovali tak nějak chvilku ve vašem zájmu, já nevím, 3-4 minutky, abyste z toho něco měli. Byli do prdele. Můžu? Jo! Jedna je dokonce z dneška. Jo! To je ta poslední. Idylka z jižních Čech. Malebná vesnička jižní Čechy, po roze skáčou v kutlochu blechy. Od hlavy k patám drbe se róza, venku se válí prašivá koza. Kapavka. Venku bez ustání chčije, stejně jako z mého pije. Zatracená kapela opět silně zapěla. Trampové. Otevřeli paštiky, trochu posvačili, zablili se, zasrali, všechny prošlé byli. V parku na lavičce vrtala se v pičce jedna paní druhý. Mazala tím dluhy. Nedělám to často, vlastně téměř vůbec, ale přečtu vám ještě jeden text, taky asi z minulého týdne. Je to text k písni, která ještě bohužel není zhudebněná. Má drahá, má piču zlatou, to vám říkám pravdu svatou. Takovému pičisku je dobré být na blízku. Když náhodou odcestuje, foto piče se mnou tuje. Celý den se promění v jedno velké honění. To není celý ještě, kurva. Má drahá, má piču zlatou, myšlenky se v hlavě matou. Nejednoho šulina dráždí tahle vagína. Jak kohoutek zakokrhá, celou pičovou už to trhá. Tepetovní od rána, peklem byla poslána. Nelze ani na chviličku zanedbávat tuhle pičku. K trumfovému esu ptáka svého nesu. V pernavenci býti musí, co chlap pro tu piču zkusí. Je to úděl mužů, zatím ještě můžu. Má drahá, má piču zlatou, já jsem blbec na 10. Ta byla úžasná. Tak ještě jeden textík a pak budu zase hrát, aby jsme... Jmenuje se V dolním zákokotí. V dolním zákokotí šel pitomec z chotí. Přišly na něj choutky, cupkali mu koutky. Stáhl šaty z paní, co visely na ní. Kalhoteky zbavil, jako čokl vzavil. V dolním zákokotí paní není proti. Povalili na zem
vytáhl ho rázem. Náladu měl skvělou, pochcal paní celou. Za silného smíchu srazil choti píchu. Poté na ní vrhl, zapl se a zdrhal. Paní už je z domu, chlap se směje tomu, jak vymrdal z chotí v dolním zákopu.